Dobrý den, jmenuji se Václav Křepčík. Ve společnosti Bedna působím na pozici vedoucího produktových manažerů. Právě se nacházíme před farmou pana inženýra Víška, který je majitelem starší verze Atlasu AO a nového typu Atlasu AO Profi. Dnes si popíšeme nejvýznamnější rozdíly mezi těmito dvěma typy strojů. Pojďme se na to podívat. Tak, a tady je máme, ty naše krasavce. Když se na stroje podíváme z přední části, hned je patrné, že na starší verzi Atlasu AO byla možnost pouze výbavy jednoduchých popěrných kol. Nyní na Atlasu AO Profi je zřejmé, že si zákazník dle svých podmínek, pokud má lehčí půdy, může zvolit dvojitá podpěrná kola. Samotná disková sekce, když se na ní podíváme, u starší verze je udělána tak, že přední řada disků je natočena pod jedním úhlem a zadní řada pod druhým úhlem, tak, aby se vlastně ty síly axiální vyrušily. Oproti tomu, u nové verze Atlasu AO Profi jsou disky uloženy do X. To znamená, že axiální síly se vyruší bez toho, aniž bychom museli ladit hloubku přední nebo zadní řady disků. A stroj pojede krásně v ose traktoru. Uložení disků je zajištěno pomocí pružinového non-stopu. Tento systém používáme již na starší verzi Atlasu AO a po dlouhých zkušenostech víme, že tento systém je naprosto perfektní. Po zkušenostech ze starší verzi Atlasu AO, kde docházelo k častému ucpávání mezi přední a zadní řadou disků, jsme vzdálenost mezi přední a zadní řadou disků u Atlasu AO Profi zvětšili o celých 30 cm. Zvětšili jsme také vzdálenost mezi zadní řadou disků a samotným válcem. Ta vzdálenost mezi zadní řadou disků a osou nejbližšího válce zadního pichu je tedy furt konstantní, ať se jedná o jednoválec nebo double válec. Asi nejvýznamnějším rozdílem těchto dvou strojích, když to porovnáme, je uložení nápravy. Zatímco u staršího provedení Atlasu AO byla náprava umístěna až za celým strojem, s zadními opěrnými válci, a válce byly v jedné řadě, což inklinovalo k tomu, že stroj se rozskákal, když chytil nějakou kolej třeba po postřikovači. Nyní na Atlasu AO Profi jsme nápravu integrovali dovnitř stroje, čím jsme rozhodili válce do dvou řad. Tím jsme zvýšili samotnou stabilitu stroje při práci. Co se týče nastavení pracovní hloubky diskové sekce, tak zatímco na Atlasu AO se musela vždycky přední podpěrná kola nastavit mechanicky, Atlas AO Profi nabízí tři možnosti. Hydraulicko-mechanickou, kompletně hydraulickou verzi nastavení pracovní hloubky a elektrohydraulickou, která má tu výhodu, že terminál v traktoru vy si navolíte přesně pracovní hloubku a jedete bez jakýchkoliv starostí. Ahoj Vašku. Tak co říkáš na náš nový stroj Atlas AO Profi? No, hrozně se mi líbí, jsme s tím velmi spokojení. Líbí se nám, že vepředu jsou na každé straně dvě kola, nejen jedno. Kvůli tomu, že tady máme problémy s divočáky a jakmile by jedno kolo spadlo do díry, ztratilo by to hloubku, ale s dvouma ne. Potom se nám líbí, že si můžeme nastavit hloubku tak, jak potřebujeme přímo z traktoru. Člověk nemusí vylejzat, šetří to spoustu času. A líbí se nám i, že disky jsou do tvaru X, tudíž můžeme mít jak přední řadu disků, tak zadní v jedné hloubce a diskách pracuje tak, jak má. Ještě musím podotknout, že výborná nová zadní náprava integrovaná, která pomáhá stabilitě stroje na osouratí, že se stroj nekymácí a díky ní se můžeme otočit na menším prostoru. Děkuji ti za popis. Děkujeme za možnost se podívat na návštěvu a těšíme se dál na spolupráci. Děkujeme. Ahoj. Tak, jste viděli porovnání dvou generací diskových počítačů Atlas a slyšeli jste názory jednoho z prvních majitelů novější verze Atlasu AO Profi i starší verze Atlasu AO. Já vám tímto děkuji za pozornost a budu se těšit příště.